setkání bude trenér vítězného týmu Uchodova David Podhrázký. Davide, gratuluju moc k vítězství a popiši mi, jaký to byl zápas a jak jsi spokojený. Myslím si, že můžeš být velmi spokojený. Jo, jsme spokojený. Já si nepamatuju, kdy jsme odehráli takhle jakoby klidný zápas, ve kterém jsme neměli úplně nějakou super hlubou pasáž, ve který bychom pustili soupeře do hry zpátky. Prosadili se všechny liney, takže 5-5 jsme dostali jeden gól, takže drží většině spokojenost. Zajímá mě tvůj trenérský tak před utkáním říci, že lajna, která inkasuje dva góly, bude posazena. Jak se to rodilo? Tohle se mě zajímá. Takovýhle věci vytahuje z šatny, jo. No, tak tohle je stará taková hra, která se hrála na Tatranu v době jejich totální dominance, kdy já jsem tam byl jako mladý zobák, tak se to občas dělalo, tam to tehdy bylo na jeden gól, stanete gól, sedíte. A my jsme těch gólů prostě za podobných zápasech dostávali strašně moc, pořád jsme si o tom povídali, jako řešili jsme to a tohle nám přišlo jako, že je nějaký další krok, řekněme nějaká jako drobná represe, ale jedině to fungovalo. Zajímá mě do třetí třetiny. Dva naši hráči, Tomáš Sýkora a Martin Koutný, zůstali v kabině nebo přišli na střídačku později v mikině, tak jaký je jejich stav, po případě jak je nahradili hráči z lavičky? Bylo to plánovaný, vlastně i u Martina Řezáče, všechny tři ty výměny byly plánované dopředu. Ten program je strašně nabitý, hrajeme zítra, hrajeme ve středu a pak další víkend zase dva, takže vlastně některý hráče budeme šetřit v některých pasážích a díky bohu dneska ten výsledek nám to umožnil. Aktuálně máme za sebou v novém roce tři zápasy, tři vyhrané duely, takže skvělý start. Co je potřeba udělat pro to, abychom si to udrželi? Přece jenom, jak říkáš, ty utkání jdou ve velmi rychlém sledu a teď nás čeká v neděli Bohemians a ve středu opět Sokol Královské Vinohrady. No, je to takový sportovní kliše, ale tvrdě pracovat, no. Nesmíme spichnout, myslím, že není žádný důvod teda, proč bychom to měli udělat. A pořád tvrdě pracovat jak na tréninkách, tak v těch zápasech a mít z toho radost, což si myslím, že teďka tam je a na tom hřišti to je vidět potom. Hostem pozápasového rozhovoru byl trenér Chodova David Podhrázký. Davide, děkuji moc za tvůj čas a blahopřeji k vítězství. Já taky děkuji. Hodnotit utkání bude asistent trenéra Sokol Královské Vinohrady David Bouša. Davide, vysoká porážka, tak kdyby si měl vypíchnout nějaké příčiny, proč to dneska skončilo tak vysokou porážku? Nám se nepovedlo od začátku držet krok s Chodovem. Už po té první třetině nám odskočili, myslím, na tři góly. V podstatě v té první třetině jsme většinu těch gólů Chodovu darovali zbytečnýma chybama a v podobném duchu se to táhlo i dál v průběhu zápasu, takže proto takovýhle rozdíl. Když jste se dostali na kontakt, nebo takhle, rád bych vypíchnul pozitivní stránky, aspoň dvě využité přesilové hry. Je to něco, na čem se dá stavět? Určitě přesilovky. Věnujeme se jim a dneska jsme měli dvě jsme proměněny. Další jedno z mála pozitiv tohoto zápasu pro nás, že jsme odešli bez vyloučení, ale to je hrozně málo. Ty přesilovky je něco, co by nám v těch zápasech mohlo pomoct, pokud jsme se soupeřem na kontakt, ale rozhodně se na nich nedá stavět zápas. Kor, když vlastně ve hře 5-5 jsme střelili pouze jeden gól a souvisí to ani ne tak s naší produktivitou, kdy to procento úspěšnosti je docela dobrý, ale s tím, že máme málo střel za zápas obecně. Nechtěli jste pracovat s motivací Karla Šantory skrz brankářskou otázku, golman, který tady strávil několikrát let, oslavil mistrovský titul? Jo, tohle to my samozřejmě víme. Těch zápasů máme teďka, tuším, během 14 dnů asi 7 nebo 8, a proto nějakým způsobem pracujeme s rozložením mezi oba dva golmany a nikde není psáno, že ve středu, až budeme hrát proti sobě znova, že se Šantec bráně objeví. Jak se vám dýchá jako trenérům s Michalem Kotlasem, protože ta sezona z pohledu Sokolu Královské Vinohrady není zatím dobrá. V loňské sezóně jste udělali poprvé v historii playoff a v letošní sezóně jste přikovaní na spodu tabulky. Jo, my si tohle naprosto uvědomujeme. V podstatě někdy během prosince jsme měli na tohle téma nějakou schůzku s vedením Vinohrad i s týmem a v tomhletom směru v té době ta podpora naše byla, i když my naprosto si uvědomujeme, že i týmu může nějaký impuls venku pomoct, ale rozhodně nechceme odcházet o nějaký rozdělaný práce, i když se ta práce zatím nedaří a za nás je teďka tenhle ten přístup takový.
Hostem po zápasového rozhovoru byl asistent trenéra Sokol Královské Vinohrady David Bouše. Davide, děkuju moc za povídání a držím palce do dalších zápasů. Díky, Barry. Hodnotit utkání bude nejlepší hráč zápasu Jiří Koutný, autor dvou gólů. Jiří, gratuluju moc k vítězství, gratuluju ke tvým gólům a jak tě mrzí, že necílnul hat-trick? Ani mě to nemrzí moc. Jako. Já jsem spíš nadšený z toho, jak jsme zatím odehráli ty tři zápasy po novém roce. Vstupili jsme to velmi dobře, bych řekl. Hlavně ta energie naše je prostě cítit, že ty zápasy chceme vyhrávat a že necílnul hat-trick, tak třeba příště. V kabině si měl i řeč, jak už je tradicí na Chodově, tak byly to právě tohle z toho ty věci, které jsi zmiňoval, energie, dobrá obrana, poctivý výkon? Jo, tak my dlouhodobě s tím máme problém, tady s těma, řekněme, třeba s týmama, který jsou ve spodní části tabulky, že nám to třeba tolik nevychází, právě tohle nám tam chybí, tak bylo důležité, jsme do toho dneska dobře vstoupili a celý zápas jsme to nasazení měli správný a chtěli jsme pokračovat v tom, že budeme dávat góly a mít ten zápas dneska pod kontrolou. Z té velké porce lednových zápasů 11 utkání, už jsme ukrojili 3, tak jak se zatím cítíš, po případě co děláš po zápase, aby ses udržel zregenerovaný prostě ve fitu? Zatím je to dobrý, řekl bych, uvidíme zítra, vždycky ten druhý zápas je určitě horší, druhý zápas ve dvou dnech, navíc zítra to asi bude trošku běhavější, víc o souboji s Bohemkou, takže zítra bych řekl, že to bude náročnější, takže potom po tom zápase je potřeba dobře regenerovat, tady si dát studenou vodu, více potom třeba druhý den vyběhat, prostě co se dá, ty podmínky teďka v této situaci nejsou jako válný, nedá se moc nikam zajít, tak je potřeba aspoň takhle situace. Ten Podrázký se před utkáním vytasil za zajímavou věcí a řekl vám hráčům, že lajna, která inkasuje dva góly, bude následně na nějaký čas posazena. Tak jak si to vnímal a myslí si, že to zafungovalo, že ta obrana opravdu dneska byla precizní? Nevím, jak u ostatních, já jsem to nějak v sobě jako neřešil, spíš jsem si říkal, že doufám, že nedostaneme nějaký dva blbý góly nebo něco, aby jsme neseděli v páté minutě, ale možná to i to přispělo, že jsme dneska jako postivně bránili a celý zápas jsme se dobře vraceli. Překvapilo tě, že Vinohrady proti loňské sezóně, kdy v této hale dokázali zvítězit, dnes se jevili jako velmi slabý a i poněkud odevzdaný soupeř? No, těžko říct, no. Zrovna jsme to teďka řešili, že když si vezmu ty jednotlivce, tak bych možná od nich čekal trošku víc. Na druhou stranu opravdu jsme do toho dobře vstoupili a od začátku jsme měli jako velký náskok a to si myslím, že je klíčový tady proti těm soupeřům, že když jakoby necítí za stolik, že mají nějakou šanci na body, tak se potom proti ním hrajeme jednodušeji a potřebou jako proti nám útočit a to nám jako vyhovuje. Hrajeme z otevřený obrany a potom se s tím dokážeme poradit. Hostem po zápasového rozhovoru byl Jiří Koutný, nejlepší hráč zápasu na straně Chodova. Jirko, díky moc za rozhovor a ještě jednou gratulace. Hodnotit vysokou porážku s domácím Chodovem bude útočník Sokola Královské Vinohrady a nejlepší muž zápasu na straně hostů Lukáš Grigor. Lukáši, co byly ty příčiny, že toto utkání se vám příliš nepovedlo a skončilo vysokým rozdílem? Tak my jsme v rozehrávce vlastně, když jsme měli balonek pod kontrolou, tak jsme dělali jednoduché ztráty. Z toho Chodov vlastně trestal, dával z toho góly a neměli jsme moc blok střel od chodovských obránců, takže vlastně jsme chodilo tam hodně balonku do brankoviště a tam se hodně doráželo. A dá se říct, že jsme dělali jednoduché ztráty ve středním pásmu, no, což je vlastně smrtící a Chodov z brejku trestal. Zajímáš mě ty osobně, čekal jsem tě asi víc než ve třetí lajně, tak jaká je tvoje pozice, po případě jak s tebou trenéři pracují? Tak my máme ty lajny rozložený, jako často se docela mění, takže my to máme rozložený vlastně do těch třech line a moje pozice je asi střílet a dávat góly, no, takže jako abych se prostě našel v nějaký lajně a takže tak. No. Pokud bychom mohli vypíchnout pro vás nějaký pozitivní moment, tak za mě asi přesilové hry ze dvou pokusů, dvě využití, tak je to něco, čemu jste se v týdnu věnovali, nebo jak vám to šlape v sezóně? Tak my se každý týden věnujeme přesilovkám i oslabením a dá se říct, že to je asi jediný pozitivum z dnešního zápasu, že se nám povedly provinit dvě přesilovky a na druhou stranu žádný oslabení jsme neměli vlastně, takže jsme rádi za to. Oproti loňské sezóně velká změna. V loňské sezóně jste poprvé v historii se probili do play-off. Ten letošní ročník tolik nevychází, jste aktuálně na posledním místě v tabulce, tak jak se vám dýchá, po případě čím se musíte zlepšit? Připouštíte si už ten tlak? Určitě no, tak moc dobře se nám nedýchá na posledním místě.
a ztrácíme zápasy vlastně s těma týmama, co jsou kolem nás, ztrácíme zápasy ve třetích třetinách, což je velká škoda, no. To se nám v loňské sezóně nestávalo a naopak se nám podařilo nějaké zápasy otočit v těch třetích třetinách a to je vlastně největší příčina. Jak říkáš, ty zápasy jdou v rychlém sledu, něco se odohrálo, spousta jich ještě čeká, tak jak ty osobně se cítíš, popřípadě jak se ti daří, tak to náročný režim kloubit třeba s prací? Je to náročný, no, jako. Ale zas na druhou stranu je prostě dobrý, že můžem hrát a jsem za to rád určitě, no. I když jako občas ty víkendy jsou náročný, právě sklouby to s prací. Když se v neděli vracíte pozdě někde z Ostravy nebo něco takového, tak druhý den vstává, tak je to náročný, ale můžeme být rádi za to, že hrajeme. Lukáši, díky moc za tvůj čas. Budu držet palce do dalších zápasů. Hostem pozápasového rozhovoru byl Lukáš Gregor, útočník Sokola Královské Vinohrad. Děkuji.